Lovec Kraven, postava, která se momentálně dostává do podvědomí více a více lidem. Nedávno se Kraven objevil ve hře Spider-Man 2 a již 38. zavítá i na velká plátna do kin. Není žádné tajemství, že Kraven je jeden z nejznámějších a nejzajímavějších záporáků Spidermana. A v dnešním videu si představíme jeden zásadní temný komiks, ve kterém Kraven pohří Spidermana a následně si navlékne jeho oblek. Budu moc rád, když videu zanecháte like, popřípadě zakliknete odběr kanálu. Moc mi to pomůže. Děkuji mnohokrát a teď se vrhneme na video. Komiks začíná představením Kravena, který celý nahý loví a bojuje s divokými zvířaty. Tyto bitvy ho mají ovšem pouze připravit na to, co teprve přijde. Kraven měl pocit, že se blíží jeho smrt. Byla tady ale ještě jedna věc, kterou chtěl před svou smrtí vykonat. Chtěl navrátit svoji čest a důstojnost tím, že uloví a zabije samotného Spidermana, který stál za jeho dřívějším neúspěchem a ponížením. Spider-Man se tuto dobu vracel z Líbánek a přitom navštívil pohřeb jednoho místního gaunera. Pár dalších kriminálníků chtěli překazit jeho pohřeb, ale Spider-Man je zastavil. Vzal úctu mrtvému Joeovi a nechal u něj peníze, které mu měli zajistit řádný pohřeb. Tu noc ovšem Peter nemohl spát a tak se vydal do ulic New Yorku vyčistit si hlavu. To se mu moc nevedlo, jelikož pořád myslel na všechnu tu smrt kolem něj. Nejdříve Ned a teď Joe. Dokonce začal přemýšlet i nad svou vlastní smrtelností a jeho hlava byla plná temných myšlenek. V tom se nad ním vznesla helikoptéra, z které vyskočil lovec Kraven. Tímto započal Kravenův poslední lov. Střelil Petera s omamující kulkou, která Spider-Manovi způsobila halucinace v podobě Joeova mrtvého těla. Když Spider-Man spatřil Kravena, bylo už pozdě. Kraven na něj hodil síť a namířil zbraň. Odvedl Spider-Mana na hřbitov, kde ho položil do rakve a následně pohřbil hluboko pod zem. Kraven si poté vzal trofej z jeho úspěšného lovu v podobě obleku Spidermana. Jako Spiderman se Kraven jenom směje nad jeho hrobem, ovšem to neskončilo pouze u nasazeného obleku. Kravenovi nestačilo pohřít Spidermana, ale chtěl si dokázat mnohem víc, proto si s nasazeným oblekem přivlastnil identitu Spidermana. Mary Jane se o Petera bála natolik, že se ho sama rozhodla vydat hledat do ulic New Yorku. Narazila ale na dva neznámé chlapíky, kteří ji začali napadat. Mary Jane se ovšem jen usmála, jelikož ji přišel zachránit Spider-Man, nebo to si aspoň myslela. Když viděla, jak její přítel bojuje, rychle si uvědomila, že je něco špatně. Začala na Spider-Mana křičet, ať toho nechá, ale chtěla ho s tím konfrontovat. Nestihla říct první slovo, Spider-Man se slovy "Já jsem Spider-Man" vypařil do neznáma. V ten moment MJ už věděla, že to nebyl její Peter. Po těchto událostech vidíme v podzemí dalšího Spider-Manova záporáka, který si říká Vermin. Žije v kanálech společně s krysami a unáší ženy z newyorských ulic. Vermin a jeho krysy už delší dobu terorizovali město a tak se Kraven, převlečený za Spidermana, rozhodl jednat. Proto Vermina napadl v jeho stokách a v souboji vyhrál s opětovnými slovy "Já jsem Spiderman". Když Kraven bere Verminovo tělo, vidíme Spidermanovu ruku, jak se vyhrabává z hrobu. Spiderman je nějakým záhadným způsobem stále naživu a podaří se mu dostat zpátky na povrch. V dáli vidí Kravenovo sídlo, ve kterém narazí na noviny, ve kterých se píše o Spidermanově brutalitě, která se poslední 2 týdny šíří městem. Peter se jako první vydá za MJ, ale v rychlosti opět odejde hledat svého nepřítele Kravena. Nakonec ho najde a na Kravena zaútočí. Ovšem ten se nějak nebrání a jen Peterovi vysvětluje, že on už dávno vyhrál, protože dokázal dostat Spidermana, když to nikdo jiný nedokázal. Kraven vezme Spidermana do svého sídla už ve svém původním ohozu, kde vidíme Vermina zavřeného za mřížemi. Kravenův plán byl takový, že se Spiderman utká s Verminem, ale ten jeho výzvu odmítne. Kraven poté začne promlouvat k Verminovi se slovy "Tohle je tvá šance, Spiderman tě už jednou porazil, ublížil ti tak moc jako nikdo jiný. Nechtěj, aby mu to prošlo. Nenech ho si myslet, že je lepší a silnější než ty. Oplať mu to za nás všechny." Než se ovšem Vermin stihne na Spidermana vrhnout, Peter mu zasadí ránu a nakonec Vermina Kraven pustí na svobodu. Řekne mu pouze "Běž, tvá práce zde skončila." Dále vidíme, jak Kraven pomáhá Spidermanovi do schodů a říká, že prošel jeho testem, že to on je pravý hrdina a má následovat svou mysl a jít chytit Vermina. Kraven Spidermanovi slíbí, že tímto dnem je jeho lov u konce a už nikdy nebude lovit. Kraven se opět vrátí do svého sídla, kde vzpomíná na své dětství a na pobyt v Rusku. Jeho život je teď kompletní. Vezme do ruky stejnou zbraň, s jakou ulovil Spidermana a strčí ji do úst. Rozhodnutý vzít si vlastní život. Jak řekl, tak učinil a tímto Kraven umírá v rakvi vedle zakrvácené fotky jeho rodiny. Já doufám, že vás tento temný příběh Spidermana bavil a budu moc rád, když videu dáte like, popřípadě odběr kanálu. Taky můžete napsat, jak na vás tento komiks působí, nebo jak se těšíte na Kravenův solo film. Děkuji ještě jednou a zase někdy příště.